Dámy a pánové, dobrý večer. Pevně doufám, že se tady neudálo něco, co by jakékoliv moje příští věty hodilo do opravdu podivného kontextu, protože jsem nepochopil, co se tady předtím odehrálo. Poprosil bych jenom Tomáše Trampotu, jestli je tu někde v publiku. Jo, já jsem vás, pane Trampoto, přehlí, omlouvám se. My jsme odsunuli reakci na náš... Na naše dotazy a vznikla požadavek České televize, jestli by mohl předvést svoji prezentaci. To je... Mohl bych to uvést, Renatu Týmovou. My děkujeme a já to skutečně velmi oceňuji a je pro mě zajímavé vidět ten interní vhled na spoustu různých otázek, které se týkají jak těch hodnot Evropské vysílací unie EBU, tak hodnot, které má BBC, tak i hodnot, které v kodexu má Česká televize. To není tak, že by je tam neměla. Jsem rád, že jsem mohl vidět, nevím, kolik lidí odpovídalo, jestli to byly procenta, ne, 80 lidí. Skutečně je pro nás cenné vidět, jak členové ARASu, režiséři a scénáristi vidí televizní realitu. My samozřejmě tohleto vnímáme velmi jako důležitou věc a já sám se těším a podívám se potom na tu prezentaci, až bude pověšená na webu, protože mě to zajímá i s tím komentářem, takže to oceňuju. A tohleto není jako naše obhajoba nebo reakce. Já, když jsem se domlouval s panem předsedou ARASu, tak jsem jenom říkal, že já vlastně ani nevím, nakolik vlastně členové ARASu a všichni vůbec vědí, že samozřejmě my nežijeme ve vzduchoprázdnu a neřídíme se jenom sledovaností. To už dávno ne, ale máme svoje systém hodnocení, který přináší další kvalitativní ukazatele o programu České televize, vychází od diváků, vychází z toho, že nám diváci hodnotí to, jak oni vnímají, jak ČT plní svoji roli ve veřejnoprávní oblasti, vzdělávání právě v té rozmanitosti názorů, ve znamenitosti programu, v objektivitě zpravodajství a tak podobně. A to jsou ukazatele v rámci měření veřejné hodnoty a s tím vás seznámí vedoucí výzkumu programu a auditoria České televize Renata Týmová v rychlé prezentaci, abyste viděli výňatek toho, jak Česká televize a jak vůbec diváci České republiky, občané České republiky vnímají veřejnou službu a Českou televizi. Děkuju. Tak, dobrý den. Vás také tady vítám. Moje jméno je Renata Týmová a jsem vedoucí výzkumu v České televizi a připravila jsem si pro vás vlastně výňatek z toho hodnocení, které vlastně Česká televize má připravený od roku 2012. Především bych to uvedla tak, že to hodnocení velmi úzce navazuje na hodnocení, které má vlastně propracované BBC a holandská televize NPO. My jsme z toho vyšli a adaptovali jsme to na české podmínky. A vlastně na základě vlastně doporučení EBU jsme udělali nějaké vlastně změny v tom hodnocení a dneska právě jak navazu na dnešní jakoby seminář, kde byla prezentovaná určitá část, ale jinak je to k dispozici celé na webu České televize ve zprávě o hodnocení měření veřejné služby za rok 2014 a je to i součástí vlastně výroční zprávy České televize. My pracovně ty metodice říkáme takzvaně 3x3, protože ta metodika vychází ze tří metodických přístupů, z takzvaného měřitelného chování, dále si necháváme zpracovávat expertní posudky, ale pak jsou to i takzvaná tvrdá data, kde právě třeba vstupují i data České televize. Ta druhá forma, to jsou ty tři úhly pohledu a to je, že to vlastně to měření navazuje na legislativu v České republice, tedy na zákon o České televizi, na kodex a právě ten druhý přístup, to je ten vývoj těch základních ukazatelů RQI, to jsme převzali kompletně z BBC a uvidíte z toho některé výstupy. Tím třetím úhlem pohledu je, že vlastně zkoumáme, neptáme se jenom obecné populace, ale zajímají nás i jakoby speciální cílové skupiny, takzvaní kulturní diváci nebo třeba diváci, kteří jsou orientováni na politicko-ekonomické zpravodajství. Ráda bych uvedla, že ty data nejsou tady mantrou pouze data o sledovanosti, tedy data z peoplemetrového
výzkumu a celá řada těch dat mají kvalitativní charakter. Patří do toho zejména data z denního kontinuálního výzkumu, kde je již tak zmíněná ta spokojenost, ale v dnešní době už se neměří pouze spokojenost, ale měří se i takzvaná originalita a zaujetí a opět jsme tyto hodnoty převzali z měření BBC. Třetí úhel pohledu je takzvaný, jsou data z rankingového výzkumu, který pro Českou televizi realizuje externí agentura. Je to agentura TNS AISA, realizuje to dvakrát do roka a je to opět na vzorku reprezentativní vzorek 1000 respondentů. Druhým typem indikátorů, který vstupují do toho měření, je právě jsou takzvané expertní posouzení, což se děje zejména z hlediska zpravodajství. Zpravodajství České televize jednak posuzuje agentura Mediatenor, která byla vybraná na základě veřejné zakázky, ale pak jsou vlastně zpracovávány i celá řada expertních posudků. Třetím typem indikátorů jsou ty data z tvrdých dat, kde se porovnáváme právě v rámci EBU, například podíly premiér, podíl vlastní tvorby za jednotlivé kanály i podle programových typů. Ráda bych zmínila, že převážně ty data jsou externího charakteru, tady máte připravené to porovnání, pouze dvoje data jsou interního charakteru a to jsou to data z databáze odvysílaných pořadů, kam právě vstupují ty data ohledně pořadů, podíl vlastní tvorby, podíl premiér, podíl evropské tvorby v rámci jednotlivých kanálů, ale ostatní data vlastně mají ten charakter externí a to jsou právě elektronické měření sledovanosti, právě ten trackingový výzkum, který realizuje v tuto chvíli ten AISA, pak je to ale dáváme dneska a vlastně Česká televize je v tom lídr v propojování pořadů, sledovanosti pořadů na internetu, přišla s touto metodikou a vlastně tato metodika byla posvěcena i Asociací televizních organizací. To je krátce k úvodu. Teď bych vám představila konkrétní výsledky. Mám připravených 7 slajdů, velmi stručně, jak už jsem řekla, všechno kompletně uvedené na webu a dokázala bych s těm jednotlivým výrokům, který tady prezentoval tedy kolega z hlediska hodnocení členů ARASu, dá vždycky vlastně ty data, které máme na reprezentativní vzorek české populace. Takže prvním tím typem výstupů je, jak plní Česká televize takzvaný týdenní zásah České televize v populaci, to jsou právě data z elektronického výzkumu, kde máme vlastně vyšší zásah, než mají všechny kanály BBC dohromady. Máme 78%, ta úroveň je poměrně stabilní, vlastně ve stejné úrovni, jako bylo v roce 2012. Tady na tom třeba vidíte, že i co se týče nově vzniklých kanálů, zejména dětského kanálu ČTD, ale i kulturního kanálu ČTR, tak vlastně meziročně i díky jako vzrůstu penetrace se vlastně ART, vlastně ten zásah toho kanálu se zdvojnásobil a velmi roste i vlastně jak sledovanost, ale tak i ty kvalitativní parametry, co se týče i dětského kanálu. Tady na tomto slajdu jsou vlastně k dispozici srovnání zejména těch kvalitativních parametrů. Ještě tady byla zmíněna spokojenost. My jsme vlastně od roku 2012 udělali vlastně v tom hodnocení, neboli vlastně v tom denním kontinuálním výzkumu metodologické změny. Chtěli jsme se vlastně navázat právě na to BBC, kdy vlastně diváci hodnotí tu spokojenost pořady na 10-stupňové škále. Zvýšili jsme vzorek, tak aby jsme tam měli dostatečně zastoupený i počet mladších cílových skupin. Pravidelně v rámci trackingového výzkumu, který realizuje externí agentura si, vlastně trackujeme důvěryhodnost České televize. Jak bylo zmíněno, v rámci dat interních vlastně předkládáme i v rámci Evropské vysílací unie srovnání podílu vlastní tvorby. Nově jsme do toho měření vlastně zabudovali dva nové kvalitativní parametry, a to je takzvaná originalita pořadů a inovativnost, ale i míra zaujetí pořady, kdy se vlastně ptáme těch diváků, za ten pořad je zaujmul víc než ty pořady v tom daném žánru a pravidelně si právě třeba zkoumáme i tu inovativnost. Zastavila bych se pouze u dvou indikátorů, a to je podíl premiér na celku vysílání, kde vidíte meziroční pokles, což samozřejmě souvisí s tím, že Česká televize vlastně nastartovala dva nové kanály, ART a Dčko, tím pádem jí vzrostl počet vysílacích hodin a v rámci toho celku tedy došlo k mírnému poklesu.
Další výstup je například za jednotlivé kanály si zkoumáme tu spokojenost. Vidíte, že naopak nejspokojenější diváci jsou zejména z kanály ČT2, ale i s kanálem v rámci, pokud je nějaká mimořádná sportovní událost, což v minulém roce jich bylo celá řada, tak je vlastně se pohybuje na vysoké úrovni i teda spokojenost ČT Sport. Není to tak, že bychom hodnotili to, co je nad pětkou, je dobře. Naopak máme ten poměrně ten koeficient jakoby vysoko a v rámci toho srovnání si vlastně bereme a srovnáváme to i vlastně s konkurencí, s komerčními televizemi a musím říct, že vlastně téměř jakoby všechny pořady nebo i programové typy, zejména dvojka ART se pohybuje z hlediska těch kvalitativních parametrů nad průměrem z hlediska toho televizního trhu. Tady je opět srovnání tedy za tu druhou kvalitativní hodnotu a to je originalita pořadů. Tady vidíte, že ty hodnoty jsou poměrně jakoby více rozestupněny, než je ta spokojenost. Opět vidíte, že vlastně co se týče spokojenosti, tak nejlépe si vedou kanál zejména ČT2, ale právě i ten vlastně kulturní kanál ČT Art, kde i meziročně je poměrně velký posun z hlediska originality, to, co ten kanál vlastně originálního přináší. Dalším typem té kvalitativní hodnoty je zaujetí pořady. Opět, jak už jsem řekla na začátku, převzanost z hlediska toho mezinárodního srovnání. Opět tady je to rozvrstvení je jakoby na větší škále, než to bylo z hlediska spokojenosti. A opět kanály, zejména dvojka, ART, jsou nadprůměrně z hlediska zaujetí, ale vyšší hodnoty má třeba i kanál, co se týče diský kanál ČTD. Tady bych jenom upozornila, že u Dčka, i když to Dčko prioritně vysílá pro cílovou skupinu děti 4 až 12 let, tak se ptáme vlastně dospělých a ten kanál hodnotí i z hlediska toho přístupu, z hlediska těch pořadů, co přináší vlastně jejich dětem, hodnotí tedy dospělá populace. Součástí toho zkoumání a dalším typem výstupů je i takzvaná žánrová struktura. Tady vám opět jakoby předkládám jenom data za ty kanály ČT1 a ČT2. Pokud se podíváme na nějaké mezinoroční srovnání z hlediska žánru, tak opět vidíme, že na jedničce vlastně vzrostl počet vzdělávacích pořadů. Co se týče dvojky, tak to je taková ta světlemodrá barva, tak naopak pokud se podíváme na srovnání 2013, 2014, tak opět je tam nárůst, co se týče třeba dokumentárních pořadů. To měření neprobíhá jen skrz jednotlivé pořady, ale i skrz jednotlivé žánry. Opět tady na tom slajdu vidíte mezinoroční porovnání 2013, 2014, jednak za ten zásah, což je ta kvantitativní hodnota z hlediska peoplemetrových dat, ale pak máme ty další hodnoty, které mají vlastně ten kvalitativní charakter a opět tady vidíte srovnání meziroční, jak jsme si z hlediska spokojenosti, originality, zaujetí, počtu premiér a vlastní tvorby z hlediska jednotlivých žánrů. Je to z hlediska odvysílaných pořadů, není to z hlediska vyrobených pořadů. No a vlastně je to už poslední slide. Vy jste vlastně měli celou řadu těch hodnot v té prezentaci, co jste ptali členů ARASu. My téměř vlastně všechny ty výroky, já to dokážu vlastně jakoby dát velmi, můžeme to dát jakoby i k sobě, co se týče třeba na web ARASu, tak jenom bych tady předeslala, že tyto výsledky jsou za reprezentativní vzorek 2000 respondentů, jsou to data za rok 2014 a my se právě ptáme, a toto pro nás realizuje, předesílám, externí agentura a pravidelně se tedy v tom trackingu ptáme, zda Česká televize je důvěryhodná, ta hodnota je velmi na vysoké úrovni. Musíme ale říct, že například za to poslední čtvrtletí v roce 2014, kdy se vlastně vzrostly útoky na zpravodajství České televize, tak samozřejmě tam nějaký pokles mírný byl, ale tady uvádíme průměrnou hodnotu. Takže tato hodnota je například velmi sledovaná jakoby kontinuálně a trackingově si ji zjišťujeme velmi pravidelně. Ptáme se ale, jestli Česká televize dává v dostatečné míře prostor pro různé názory. Opět ten index je na 82%. 85% respondentů se domnívá, že buď určitě souhlasí, nebo spíše souhlasí, že Česká televize dává dostatečný prostor pro různé názory a pro různé úhly pohledu. Možná bych ještě okomentovala hodnotu, co se týče inovativnosti. Tu jsme si vlastně zjišťujeme, vlastně poprvé jsme si ji začali zjišťovat tak, jako by vlastně nám k tomu inspirovaly ty mezinárodní data z EBU od roku 2000.
13. A tady opět ta inovativnost, jednak je tam i meziroční nárůst oproti roku 2013 a ta hodnota je na opět jakoby poměrně vysoké úrovni. Těch indexů je celá řada a opět jako bych řekla, že to je k dispozici na webu České televize. A tady ještě opravdu to poslední slide a tady opět, že Česká televize nabízí řadu pořadů, ze kterých se něčemu přiučí. Opět ten index je na úrovni 79% a další hodnoty, které jsou tady vyobrazeny. Tak, děkuju pěkně za prezentaci dat České televize.